Čau, kámo, zase ta matika, když to mě naštvalo. Problémy s matikou? Tak já mám zase problémy s češtinou, ale to je dobrý. Můžeme se spolu na to podívat, ty mi pomůžeš s češtinou, já ti pomůžu s matikou. Kámo, dřív matika neexistovala, nemusela nic takového řešit, tak každý měla do jiné doby. Souhlas, občas už je to fakt otravný. Že babička cestovala v čase? Jo, a já jsem tajná agentka. Verčo, babi taky tvrdí, že nejlepší hudba skončila v 80kách. A ona to myslela vážně, ona říkala, že má někde nějakou knihu a všechno tam psala. Super, Deník šílenství, kapitola 1. Pojď, jdem ji najít. No, teď? Večer? To zní jako hodně špatný nápad. A ty si myslíš, že to bude fungovat? Já na ty věci stejně moc nevěřím. Tak, ježiš. Cestování časem není o místech, je o bodech, které neexistují. Když pochopíš, co se změnilo, najdeš cestu zpět. Takže shrnutí. Babička je buď génius, nebo dramatická spisovatelka. Já už jsem unavená, kámo. Promluvíme se o tom s ní zítra. Jestli se ráno probudím jako faraon, tak končíš. Dobrou. Dobrou. Anny, podívej. Super, nemám žádný signál. Pojď, musíme najít cestu zpátky. Babička říkala, že cesta je v tom, co se změnilo. Tady vidíš to? Strakonický kromlech. Kromlech? To, co nás učila paní učitelka Hrachová? Dobře, takže nějaký kamenný kromlech ve Strakonicích. Budeme ho najít. Dobře. Dobře, takže to je ono? Počkej, jak to bylo v té knize? Cesta zpět není krok zpět. Je to probuzení. Probuzení? Takže máme jako usnout? Možná. Když to není o spánku, ale chtěli jsme utéct. Ale já chci domů.
Já chci zpátky do roku 2026. Já taky. Už mi stačí dokazovat, že je vše nemožné. Počkej, Annie, není v našem roce tady ještě kamen navíc? Počkej. Veru? Co to je? My jsme zpátky? Už se nikdy nebudu stěžovat na realitu. No tak to znamená, že už můžeme cestovat v různém století, kdy budeme chtít. Už věříš babičce? Řekněme, že jí dlužím velkou omluvu. To si budu do prča, to jsme nemysleli. Jo, a já jsem pana Agetka. Ne, nejsem. Oh my god, oh my god. Jdeme! Jsem se dělala, ale... Konětka. Tohle... Kámo, kež bych... Říct si, že... Mám vlasy. Já taky nevidím, ale taky nevidí, no. To jsme slepí obě dvě. Takový čtyřboký. A tam je pouť. Hej, až potom. Vypni to, vypni to.